Zdravím vás, přátelé, vítejte zpět v kovárně. Mé jméno je Roman Pauš a v dnešním díle bych vám rád ukázal, jakým způsobem můžete vyrobit takovou hřebovnici. Často jste si o to psali, takže doufám, že tohle video bude pro vás přínosem a na závěr tohoto videa bych vám chtěl ukázat, jak se vyrábí hřebík a říct vám ještě pár takových svých osobních poznatků, které vznikly z té výroby hřebovnice. Takže jdeme na to! Tak, hřebovnici jsem vyrobil. Vyráběl jsem ji z pružinové oceli. To vlastně je to z nějakého starého péra z auta.
To jste viděli na začátku. Moje takové doporučení potom, po té výrobě, nekalte to. Jakmile to zakalíte, tak samozřejmě ta hřebovnice je docela křehká a ty rázy, které vlastně na to působí, tak vám můžou způsobit tohle. To je takový první pokus, který jsem dělal. Snažil jsem se to zakalit, i když mírně, tak to prostě nevydrželo ty vlastně rány tím kladivem. Takže nekalte to. Ale doporučuji tu hřebovnici udělat z nějakého materiálu, který má v sobě nějaký uhlík, aby bylo trošičku tvrdší. Když to uděláte z obyčejné oceli, tak vám vlastně ta dírka po chvíli nebo po pár těch hřebičkách se začne stahovat a pak ty hřebíky z toho nedostanete ven. Takže to je moje takové první doporučení. Určitě bych vám doporučil, abyste tu hřebovnici udělali trošičku jakoby vyšší, jo, malinko. Já jsem to dělal z poměrně tenkého materiálu, takže to moc nešlo. Viděli jste na začátku, že jsem to pěchoval, abych vůbec tam dostal nějaký objem toho materiálu, abych z toho nějakou tu hřebovnici mohl udělat a hlavně, aby měla průměr takový, abych jí mohl dát na tu díru zápustkovou v té kovadlině. Další věc, kterou bych na té hřebovnici určitě vylepšil, tak je ten otvor. Za prvé, ten otvor se mi nepodařilo udělat úplně na prostředek, což může být někdy matoucí, když potom vyrábíte tu hlavičku, tak nevíte úplně přesně, kde máte střed toho dříku. Další věc, určitě bych tu díru mohl udělat trošičku menší, ale udělal jsem si na to přípravek takový, jaký jsem měl, takže jsem to protloukl tím. Nicméně tu díru na ten dřík toho hřebíku si udělejte podle toho, jak velké ty hřebíky chcete vyrábět. Další a poslední takové moje doporučení je, když to budete vyrábět, udělejte si tu horní stranu trošičku vypouklou, tak jak to mám já. Můžete klidně i víc podle toho, jak chcete potom ten hřebíček tvarovat. Určitě se vám s tím bude mnohem lépe pracovat, minimálně s tím kladivem, naklopením toho kladiva a tak dále. Takže přátelé, tohle je dneska všechno. Na závěr vám ještě ukážu, jak vyrobit hřebíček. Těším se na vás příště a mějte se hezky. Ahoj!